dobré ráno, děti, jak jste se vyspali? Tak ahoj, večer. Čau. Čau. Dobré ráno. Dobré ráno, pane ředitele, dáte si kafíčko? Nedám, dneska už jsem měl. Dneska mám náročný den, připravte ty faktury o těch Japoncích, jo? No, takže, to bude toho hodně, nemá to. Tak děkuji za dnešní den, máme to za sebou, Japonci jsou spokojení a můžeme jít. Děkuji. Tak jo, hezký večer. Ještě bych měla nakoupit. Ahoj, mami. Ahoj, zlatíčko, jak bylo dneska ve škole? Ne, mami, teď ne, já nemám čas. Řeknu ti to večer, jo? Dobře, tak večer doma. Dobrý den. Dobrý den. Bude to všechno? Ano. A karton nebo hotově? Hotově. Tak prosím, bude 99. To. Děkuju. Děkuju, nashledanou. Ahoj děti, táta ještě není doma? Ne, asi ještě v práci. Aha, a ani nedal vědět? O ničem nevíme, ale snad brzo přijde. To doufám, potřebuji si něco probrat. Už máte hotové úkoly? Ne, žádný jsme neměli. Ne, žádný. Ale máme, a je už hotové. To jste šikovné. Tak já udělám něco k večeři. Čau, děcka. Čau. Čau, máš jít za mámou, chtěla s tobou mluvit. Jo, dobře, díky. Ahoj, láska, jaký jsi měl dneska den? Ale ani se neptej, zase Japonci, znáš to. Tak to mě mrzí, tak se dej potom horkou sprchou. Kam jdeš? Jdu si lehnout. A to si ani nedáš večeři? Ne, jsem dneska nějaký unavený. No, nevypadáš na to, no dobře, ale chtěla jsem se s tebou domluvit na tu zítřejší oslavu, jestli to teda zvládneš připravit, než já půjdu s Agnes nakupovat. Jo, jo, to stihnu. Tak to jsem ráda. Tak dobrou. Dobrou. Ahoj, zlatíčka. Vy jste zase vyrostli. A ty, Terezo, krásná jako vždy. Ahoj, miláčku můj milovaný. Ahoj, jaká byla cesta? Ahoj, jak dnes, ráda tě vidím. Cesta byla úplně super. D1 úplně prázdná, takže paráda. A ještě k tomu hrály takové hitovky. Tak to je dobře, tak to se u nás zabydli, já jdu dělat večeři, za chvíli to bude a to máš dospát, tak se zase rovnou rozmíšte. Tak to je škoda, ale každý potřebujeme odpočinek, tak dobrou noc, miláčku. Dobrou. Děkuju. Děkuju. Děkuju.
Díky, máme. Děkuju. Díky. Díky, bylo to dobrý, díky. Nemáte zač. No, tak my už asi půjdeme spát. Musím, jo. Tak dobrou. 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 A dnes tak já už asi taky půjdu spát, měla jsem náročný den. Jo, jo, tak dobrou, zlatíčka. Dobrou noc. To bude asi paní Trubková. Dobrý den, pojďte dál. Co vás sem přivádí? Ale tak kršní páteř. Tak si tady lehněte. No, a je hotovo. Děkuju. Budu rád, až přijete zas. Samozřejmě, nashledanou. Ahoj, zlatíčko. Ahoj, kacánku. Dneska hrozně hezky voníš, tak jak to dneska šlo? No, měl jsem tady jednu starou raškli, ale strašně se mi chyběla. Jo, to je hezký, ty mě taky. Co to tvoje? Hele jo, dobrý, ale ta Milenka, ty krásná. Je to kus, ne? Jo, to teda. Velký. Dobrý den, co vám můžu nabídnout? Tak asi dvě vodky, no. Dvě vodky. Mm-hmm. Ano, přinesu. No a včera ta sper, to... Po kravina. Já jsem si myslel, že oni vyhrajou. A oni prohrajou, ty vole. Na penalty. Spé. Tak jo, na nás. Zdraví. Čaute, děcka. Ahoj. Čau. Čau, máš jít za mnou, chtěla s tebou mluvit. Jo, jo, díky. Ahoj, lásko, jaký jsi měl dneska den? Ani se neptej, zase Jeflonce znáš to jako každý rok. Tak to mě mrzí. Tak se jdi horkou sprchu. Kam jde? Jdu si lehnout. A to se ani nedáš večeři? Ne, jsem dneska nějaký mrtvý. No, nevypadáš na to, ale dobře, no, chtěla jsem se s tebou domluvit na té oslavě, jestli to stihneš teda připravit, než půjdu s Agnes nakupovat. Jo, jo, stihnu. Tak to jsem ráda. Tak dobrou. Dobrou noc. Ahojte, zlatíčka. Ahoj. Vy jste zase vyrostly. A ty, Terezo, krásná jako vždy.
Ahoj, miláčku, můj milovaný. Ahoj, mami, jaká byla cesta? Agnes, ráda tě vidím. Cesta byla super, D1 úplně prázdná, takže paráda. A ještě mi k tomu hráli takové hitovky. Tak to se u nás zabydlo, já jdu dělat večeři, za chvíli to bude. A Tomáš je unavený, jde se lehnout, tak se s ním rovnou rozluč. O, to je škoda, ale každý potřebuje odpočinek. Dobrou, zlatíčko. Dobrou. Dobrou. Čau. Aj, nemusel jste znát, že včera s Vikinou to jich vyučet. Sorry, promírali jsme ten seriál. To jsem slyšel. Jste mě tím vaším hádání zase zbudili. No ale s tím mám čas se namalovat. To je jedna primadona. Taky bys to občas potřebovala, aby se tě lidi nebáli. No už chápu, proč to každý den děláš, ty náš bubáčku. Vy dva jste pak oba trapáci. Dobré ráno, děti, jak jste se vyspali? Ahoj. Ahoj. To už je hodina. Tak čau. Co? Čau. Čau. Ahoj, umíš tu matiku? Nazdar, hele, ani jsem se na to nepodíval, jsem report night. Já jsem na tebe spoléhal, já jsem se na to ani taky trošku nekoukal. Jak to? Celou noc mi spala segra do hlavy jakýsi připitomělý seriál pro holky. Připadalo mi to úplně stejně jako ta matika, taky jsem to nechtěl slyšet. Tak co tě letu? No, já sobě taky. Kvočný jedný. Přesně, jejich krásu smažeš jedním tady vlky obrousku. Tak to si trefil. Tak, dobrý den. Dneska si napíšeme tu matiku. Tak, konec. Pošlete mi to dopředu. Akorát Honza se zase nepodepsal, takže za 5. Tak co? A nic, no ani čárku jsem zase nenapsal. Tak to zase dopadne. Vojta za 5, Patrik opět za 5. Patriku, letos to vypadá na reparáty. No, to ještě nějak vytáhnu. To doufej. Hej, nechceš si jít zahrát fotbal? Jasně, proč ne? Hej. A tak to o tom nebude. Wow. Pojď do běhu, pojď.
Hej, teď jsem si vzpomněl, že vlastně musím domů, přijede babička. Tak okej, tak běž. Tak jo, čau, tak v pondělí. Čau. Jak dlouho už tu jsi? Dlouho, šla jsem rovno ze školy sem. Jsem si mohl myslet, že se vůbec ptám. Ano, jak vtipné. Ahoj, máma tu ještě není? Ne. Já jsem ji potkala v obchodě, tak jsem myslela, že už tady bude. Čauky. Ahoj. Ahoj. Kde je táta? Nevíme, ještě asi v práci. A ani nedal vědět? No, o ničem nevíme, ale snad už to brzo bude. No to doufám, já s ním potřebuji něco probrat. A už máte u toho úkoly? Žádné jsme neměli. Žádné jsme neměli. Ale máme, už jenom hotový mají. Tak to se šikovná, tak já udělám něco k večeři. Ty jsi fakt blbá, Kristýna, musíš to pokud říkat. Ale chápeš, že není pokud pořád hlad jenom? Čau, děcka. Ahoj. Ahoj, máš jít za mámou, chtěl s tebou mluvit. Jo, díky. Zlatíčka, vy už jste zase vyrostly. A ty, Terezo, krásná, jako vždy. Ahoj, miláčku, můj milovaný. Ahoj, jaká byla cesta? Agnes, ráda tě vidím. Cesta byla úplně super. D1 úplně prázdná, takže paráda. A ještě k tomu, hrály mi takové hitovky. Tak se u nás zabydlím, já půjdu dodělat večeři, za chvíli to bude. A Tomáš se jde lehnout, tak se rovnou rozlučte. Aha, tak to je škoda. Ale každý potřebuje odpočinek. Tak dobrou, zlatíčko. Tak dobrou.